Za měsíc padne buli pražsko-ostravská, stvrzenka se u růži furt nenašla. 500 táců přijít mi navíc, nezbyl čas, otevře ti moučka a můžeš mezi nás. No, pojď dál! Otevře ti moučka a můžeš mezi nás. Běž mu otevřít, kurde! Můj kluk v nároďáku, no tak ty vole! 500 papírů, že leží na stole! Hala svítě a růža, ten chleba nežere! A včel se koukej činit, pane trenére! Protože dnes je tréninku starýho růžičky! Tato, dej si prachy do pořádný ruličky! Co na tom, že není to extra nobl klub? Chceš hrát, no tak si prostě toho fleka kup. Ať si fotr boháč nebo chudáček, i v hokeju vládne malý Čecháček. Na talent ti kašlou všichni svatí, pravda jen jedna, hraje kdo zaplatí. A ještě raz dnes je tréninku starýho růžičky, tato, dej si prachy do pořádný ruličky. Co je na tom, že to není extra nobl klub? Chceš hrát, tak si prostě fleka kup. Já, ještě válka u starýho růžičky. Nemohl by mě někdo půjčit litr? Že bych se aspoň podíval na střídačku?